A je podle vás realistické, aby byly Dukovany dostavěny do roku 2035, což když se podíváme na výstavbu jaderných bloků v Evropě, tak většina z nich má zpoždění a zároveň se prodražuje. Někde se dokonce, nechci říct, nezačalo ani kopat. Velice se z toho obávám a právě proto jsem do tohoto zákona dal. To byl ten hlavní důvod, aby se nám to neprodražilo. A kdyby ano, a byl objektivní důvod, ať to projednáme na půdě sněmovny. Ne, aby se tady pan vicepremiér nebo někdy podepsal nějakou tady skaka smlouvu s ČEZem, která bude předražená, lidé to zaplatí ze svých daní a nakonec ta elektrárna by vlastně mohla spadnout. To byl jediný cíl, který jsme chtěli, aby se stavilo jádro bezpečně, ale zároveň ekonomicky výhodně. A podařilo se vám to? No bohužel ne, protože tady byl takový tlak, aby ten zákon byl schválený i kvůli pojistce, která tady aspoň nějaká byla, to jsem rád ještě jednou za paní poslankyni, že tam ji navrhla, ale bohužel ten tlak byl z ministerstva extrémní, protože oni se tomu brání. Nechtějí mít pod kontrolou cenu té jedné elektrárny, chtějí si udělat cokoliv a zaplatit to naše občané, to je celé. A pouze pak pan vicepremiér říká, že já nechci jádro, to je není pravda. Já bych byl velice rád, aby se stavila jedna energetika jak velká i malé jádro. Problém velký, který tady máme my, že pan vicepremiér vůbec nepodporuje vědu a výzkum v oblasti malého jádra. Tam nedává ani korunu. Dokonce vláda plánuje příští rok snížit výdaje na vědu a výzkum o 2 miliardy korun. A já bych byl rád, aby jsme byli fakt jako opravdu se posunuli v tom. Tři dokonce, pane senátore. Tak dokonce už o tři. Aby jsme v tom vývoji byli my mezi těmi prvními na světě, my nebudeme, my se pouze povezeme. Kdyby se podporovali malé zdroje, malé jádro, můžou být v té době de facto už také k nějaké k realizaci. To bohužel vláda nedělá, omezuje a nám odcházejí potom tady u nás lidi, kteří jsou odborní. Odcházejí pryč a to je ten dopad, který to vlastně máme. Reakce. Teď se klepl hřebíček na hlavičku.